večer. Každé ráno. Všechno je na desce nahráno. Každý večer. Každé ráno. Všechno je na desce nahráno. Česká televize vám přeje příjemné prožití vánočních svátků v kruhu svých blízkých, s rodinou, s přáteli. Šťastné a veselé! Bohatou na dílku přijeli kapry, to je dárek pro tebe. Přijď na štědrý večer k nám. Vánoce oslavíme společně. Vánoce společně. Vánoce společně. Vánoce. Šťastné a veselé! Kde pak asi dneska jsou moji kamarádi? Kde pak asi je štědrá Niky? A kde je film? Osobnost film. A Frýba, co vždycky přijela s partou? Kde pak asi dneska? A Alice Stáňa, ta měla vždycky bezva nápady. Kde pak asi dneska jsou? Randolfa! Ty náš Randolfa! Kamaráde, parťáku, máme tě rádi! Jseš primář!
že jsem tak opuštěný. Já už jsem to zařídila. Já si myslím, že podle mě. Kamarádi, koukejte, co jsem vám koupila. A lístky do kina vám taky koupím. Hele, vidíte tu babku, jak táhne ten těžký kufr? Já už musím jít. Tak čau. Babičko, ukažte, já vám s tím pomůžu. Řekla jsem, že jdeme do kina. Jasný. No to je skvělý nápad. Jdeme do kina. Jasný. Kamarádi, parťáci. Randolfe. Chápu, že jsem tak opuštěný. Tolik jsme toho spolu zažili. Tak třeba tenkrát. Alice Stáňa a Vilma a Frýba leželi u televize. A já s Niky... Buďte tichá, co začíná. Docela hezký chlap. Ten má... Nechápu, co na tý skalejový vidí. Nechoď tam! Je, zase ho nezabili. Sakra! To už tichá. Ale Randolfe, takhle to přece vůbec nebylo. Ten Mulder. Nechápu, co na tý skalejový vidí. Nechoď tam! Je, zase ho nezabili. Sakra, buďte už tichá. A nebo tenkrát... Jak jsem vyhrál ten závod. Vyhlašuji závod.
dobře. Vidíte tamhle to okno? Fajně. Kdo se trefí? Já začnu. Tenkrát, jak jsme byli na vodě. A raz a dva, a raz a dva, a raz. Kámen, ježiš, pozor, kámen! Pádlo, mě pomalo, pádlo! Pádlo, pádlo, pádlo! Mě pomalo, pádlo! Nechápu, proč jsem tak opuštěný. Kdo to asi ťuká na moje dveře?
Pandolfe. Kamaráde, parťáku. Máme tě rádi. Jseš prima. Jseš fajn. Jseš náš. Ty roky, co si známe, jsme tě neměli rádi. Nikdy jsi ve skutečnosti nebyl jedním z nás. Ty kamaráde. Kam kráčí slunce, když kouzelníci jsou znaveni tichem křídel motýlích. Kde spává slunce, když můry prázdí ohně svící naděj, že uvidí svítání nad hlavou okravou o něco větší. Člověk sleduje potůčky života, které se slévají v řeku na samém konci cesty. Odpusťte starci, hovořícímu dnes jiného světa, než je ten, který znáte poněkud obraznou mluvu. Jako když motýl dosedne na květ, přichází poznání,
po kterém celý život marně prahnete. Tiše a zlatka, se soumrakem, s první hvězdou, s tichým zapištěním netopíra. Máte-li chuť číst můj příběh dokonce, vězte, že nikdy nekončí. Já, stárnoucí kouzelník Gandalf, jsem spatřil moc, která vládne nad každým, koho se jen dotkne. A bylo mi dáno dohlédnout konce všech, kterých se zmocním. Motýl dosedl na květ a já jsem pochopil svůj úkol. Zničit je za každou cenu. O, jak vláhový začátek příběhu. A tudíž vláčeti se nemusí sám. Vyčka ti kouzelník může pomoci nezjišť, ne? Donutili ovšem jiného břemeno to nést já. Thank you.
všechno krásný. Narození nám. Tak všechno krásný, hodně zdravý, dlouhý život v rámci možností, chápeš, že? Zde tam vůbec nic? Já hlava dřevěná, zapomněl jsem to hlavně. Zde, malý dárek. Tady. Prsten? No jo, prsten. Je krásný, takový dokonalý. No a právě Frodo v tomto věci. Víš, on je příliš dokonalý na to, abych ti ho mohl dát, rozumíš mi? Nechápu. Takový narozeninový trik. Ty nemáš narozeniny, ale máš narozeniny. Ty jsi dostal dárek, ale ve skutečnosti ho se ho nedostal, protože ho musíš zničit. Rozumíš? Nerozumím. Vysvětlat malým hobitům záležitosti velkého světa je kolikrát horší, než učit rybu létat. Každopádně musím spoustu věcí promyslet. Dokud je nepromyslím, nesahat a nenavrát. Nesahat a...
byl menší, než jsi malý, on si tě najde. Už ví, že existuješ. Ještě neví, kde, ale bude tě hledat. Až tě chytí, tak tě bude mučit. Bude tě na skřipec natahovat, prsty ti bude drtit. A proč? No, protože máš jeho prsten. Jeho dokonalost, poslední kolečko do strojku moci, který hodlá rozdrtit všechno, co na světě zbylo dobrý. Ale já ten prsten nechci. Opravdu. No, je zajímavý to, jo? A umí zvláštní věci. Tak vidíš. Jenže on umí daleko víc. Když do něj vstoupíš, staneš se neviditelný. Čím déle si v něm, tím déle do tebe vrůstá a tím déle do tebe vrůstá, tím víc ho potřebuješ, až pak bez něj nemůžeš. Světem bloudí spousta takových duší. Pamatuješ ten zelený tvor? Ano. Glum se jmenuje. A až ten, kterému se patří, ho získá, získá moc nad všemi kruhy světa. A ti pak bez vlastní vůle začnou plnit příkazy zla a dobro neunikne záhubě. Svět se pohnul. Nikdy bych nevěřil, že věci mohou dojít tak daleko. Sedíme si na svých vyhřátých židlích a nekoukáme vpravo vlevo, kde co létá. Neomylně se mýlí, domníváme se, že všechno je tak, jak má být. Opouštějí nás ptáci. Asi to tak bylo. Přemnožili se myši, nejspíš je to tak správně. Lidi jsou na sebe jak psi. No tak dali pozor, ne? Bylo to tak vždycky, tak o co jde. Lidský život je příliš krátký. To kouzelnický je za dvať pánů delší. A proto kouzelník občas k stáru pochopí. Prstenů bylo kuku to 9. 8 z nich již říká pánu tebe pane, bez 9. však jsou mu k ničemu. Jenže on ho najde všude a proto je potřeba ho zničit. Kde? Daleko na východ. Víc mu sopky nahoře 8. Kdo? Nejmenší z nejmenších, protože jsou nenápadní a nemají takřka šanci takový úkol splnit. Osud mi dal pochopit a já ukázal. Promiň, Frodo. Půjdu. A zničím. Jsem rád, že jste to právě vy, kdo se vydáte na tak dlouhou a nebezpečnou cestu, ze které nejspíš nebude návrat. Každopádně, já budu s vámi a přeji vám všem, aby na konci našeho příběhu každému z vás vyšlo slunce. A ženou kohout zakokrhá, a ženou kohout zaspívá, přijede sluneční bus, to mě chůze změní kus. A že to ráno, kohout zaspívá, až jednou zase vyjde slunce, až se v srdci rozsvítí, kus zastaví u dveří, kdo je dětem uvěří. Zase zase jednou rozsvítí. Vy už jsme
skutečná beznadějná cesta. Nevěřil jsem příliš, že dojdeme cílem. Nepřítel byl velmi mocný a všudy přítomný. O hobitech tenkrát velký svět nevěděl skoro nic. Vlastně ani nemohl, protože oni nikdy příliš o velký svět nestáli. A proto jsem si je vybral. Pro jejich nenápadnost. Zlé totiž mocné, ne však moudré a nenapadlo ho, že chod hodin je závislý na velkých kolech stejně, jako na těch čísta nejmenší. Že bez jediného z nich se zastaví čas. A ten jsem potřeboval získat na svou stranu. Už mi ho příliš nezbývá. Ne všechno, co se v lese hýbe, musí být nutně rozuřený. Je pravda, že ne vždycky se v lese rozuřený tygr musí hýbat. Všem u nás v lesích naštěstí tygři nejsou. Tygr v lese. Jsem Boromir, syn správce Gondoru. Můj otec je velmi bohatý člověk, takže nemusím šetřit, řekl bych, slovy díků za informaci o jistém oblé předmětu. Ano, ten prsten, co na něm hobití sedíte, mám na mysli. Jo. Já posílám jíte... No, Gandalf přeci, ne? Jo, Gandalf! Z mého pohledu je Boromir poněkud prudký. Lehce se nechá unést a svých neuvážení posléze lituje, ale není snad prudkost a vědlivost dobrou vlastností bojovníka. Až jednou rukou zakoče hráč, až jednou rukou zaspívá, začne pární závrat, písně o jej vyšláku, a každý večer bude malej máj. Začne pár výzvat, a každý večer bude malej máj. Himpaj, chvík svekete kodku, mámo, ty jsi měla pravdu. Máma mi totiž říkala vždycky, jupičku se, jinak z tebe nikdy tam nebude pořádnej velký jup. A už je to tady, každý si mě pošel na pce a chudák jupiček, aby si hnápy uběhal. Ale jako stěžovat si nemůžu, to ne, to. Já zase na druhou stranu, jo, teď ku příkladu ulov hobita. Takže třeba
Valašekyně tu tutu zarátil. Pozor, na Valašky jsou ostré. Kuku, příkladu to je, že a za žebříkem z pravidla bývá... Šoka, že to je díra. A co si za tam bývá? Počkejte! Nechoďte tam! Nechoďte tam, tam je taková ta, taková, co byste... Já! No nic, všechno mám pod kontrolou, jen si vzpomenout. Na to kouzlo, začínal to nějak na Já jsem ho klous. Padal jsem a říkal jsem si, to je konec.
Za chvíli dopadneš a je po kouzelníkovi. Jenže on jak tak člověk umírá, tak vidí spoustu divných věcí. Ku příkladu já jsem viděl všechny svý známí. Stačilo, aby jeden z nich natáhl ruku a byl jsem zachráněn. Nestalo se. Pád pokračoval, rychlost se zvětšovala. Proběhlo dětství, dospělost, stáří. A když už jsem očekával náraz, najednou se všechno zastavilo a já jsem stál v rajské zahradě plné plodících stromů, vůní a krásných barevných motivů. Rvali si tu krásu do kapes, nadávali si, plivali po sobě. Až pak najednou někdo řekl dost. Neblázni. Jsme přece lidi. Zbouráme zeď a ráj se nám rozroste do okolního světa a bude dost krásy pro každýho. To mělo logiku. A tak kámen po kameni začala mizet zeď mezi rájem a okolním světem. Jenže, co to? Místo toho, aby se ráj rozrůstal ven, to všechno okolo se začalo hrnout dovnitř. Kouř, špína, rámus a smrad. A lidi začali být neklidní a nakonec všechno stichlo a lidi začali hledat toho hlupáka, co jim přikázal bořit zeď. Ale já za to přece nemůžu. Ale já jsem jenom obyčejný kouzelník, chtěl jsem zachránit svět, nic víc. Když v tom z davu vystoupil jakýsi chlapec, asi 12, a povídá. Tak běž a zachraň ho. Zachraň ho. Já jsem jenom obyčejný kouzelník, mám jenom starou hulku a to už stejně nefunguje, chápeš? No právě, každý má přesně takový úkol, jaký může splnit. Řekl ten chlapec a zmizel. Každý má přesně takový úkol, jaký může splnit. Každý má přesně takový úkol. První se tají píseň o ráji, jménem Orient. Všichni se tají tvůj malý, že zatím Orient. Velký malý, tak se malý. Jsem celé takové zelené už mudlané, kdo ví, jestli rybinou nesmrdím. No, ty myšlení.
na co chudášek Glumíšek zase myslí. No, na miláčka. Jo, jo, tomu by se tady líbilo. Je to tu tady takové čisté, Glum. I Glumíšek by takový chtěl být. A on takový byl, když ho potkal miláčka, jenomže pak? Pak se o miláčka musel starat, na nic jinýho mu Glum nezbyl čas ani na sebe. A pak mu miláčka vzali a všichni ho dočista opustili a... Glum. Tady já krásně. Ahoj. Vojska temného pána nemá šanci, jak si tedy utéct. Ano, ví, ale celá země v obležení pána. Jo, jo, jo. A když to sem zničíme, tak ztratí veškerou moc. No, víte, právě toho se týká má navčeva totiž. Ještě než ho tedy zničíme, já bych ho potřeboval tak, no řekněme, na 2-3 dny učit. Ale já bych tohle už dát z ruky. Musím ho krátit, aby to mohlo zničit. Slyšíte? Chránit, abychom ho zničit. A to je přece nesmysl. Ten prsten má totiž pohromnou sílu. Co děláš? A ta síla, kdyby otec měl, by zautočila na vojska temného pána a vojska temného pána by se dali na útěk a volala by... Uzdech začínám pod nohou. Stejnka.
je víc, než jen řeka, hodinu potrvá. A na konci čeká bílé postava. Sedm svých snů ze zlata, sedm jasných hvězd, sedm andělů v bílém postavě vzdává čest. Nohy podobné k Bohu, a co to příboje, tomu, kdo zvítězí, dá se vším lesnoje. Čekám na dovolení,
člověk. Jsi pohůnek pána temnot. Pohůnek. Jo. Jinak nevím, co to je. A jednak mě to bude. A pán mě řekl, hnutíčku, urazí-li tě někdo, uraž ho taky. A já jsem nahle stál uprostřed svých přátel. Byli na pokraji sil, ale jejich údiv nebral kouzlo. Přicházeli z jiného světa, nemohl jsem promluvit, ale myslím, že mi rozuměli. Vložil jsem ruce na Pipina a Smělmíra a ti se začali rychle uzdravovat. Najednou mi bylo všechno jasné. Proda se samým už nedohoníme, ale můžeme jim jejich úkol ulehčit tím, že na sebe odvedeme pozornost temného pána, a jim se snáze podaří proniknout hoře osudu, jež je v tuto chvíli dobře střežena. Byl jsem si vědom, že na své přátelé přivolám další smrtelná nebezpečí, ale zároveň jsem poprvé uvěřil, že by se plán s prstenem mohl povést. Až jednou kohout za to král, až jednou kohout zaspívá, přijede sluneční vůz. O někud ze zdeních kus, až jednou rána kohout zaspívá. Nebe protřený od věčnýho klekání, nebe protřený v něm tisíc hlasů. Zemí od dlouhýho čekání, nebe prohřený na konci času. Teda pane Frodo, nikdy bych nevěřil, že svět je takový velikej. Vždycky jsem si myslel, že končí u nás se zarybníkem. Promiň se, Míčku, ale já už nemůžu. Já to nevadí, já vám ten prsten vezmu, jo? Nikdy bych ho nepočil. Ale... Pane, chtěl jsem jen... Co jsi chtěl? Jak jsem ho vzít? Ale ne. Chtěl jsem vám pomoci, pane. No a co je tohle? Pane, seberme poslední zbytky síla. Pojďme se schovat. To nevypadá dobře. Yeah.
nemiluju, rozumíte? Jo, a když už ho teda vůbec nemiluju, miláška, tak bych vás třeba mohl dovést k hoře osudu, protože já to tady znám, já jsem si tady jako dítě hrával, vždycky tahle, no, no nic, to. No, hoši, už to sám víte nezvíte. No, to ne, to ne. Půjdeme s tebou, Klumen, třeba máš opravdu v duši. Duši? Mám někde tady, víte co, já vám ji pak ukážu, ale teď pojďte a poslouchejte mě na slovo, protože jedině tak můžete přežít. Nikdo mě nehledá, nikdo mě nečeká.
na duši, nedávat na osud, na to mi nesluší. Tam mám něco krku, hluboko na duši, nedávat na osud. Váš úkol je příliš těžký na tak malého hobita, jako jsem já. Víte, všichni jsme se hrozně snažili a ten poslední krok stejně musíte udělat sám. Netrap se, Semíčku. Svůj úkol se splnil a teď zbývá jenom pár kroků. Podívej se na svět, očima.
největší bitva, jakou jsem kdy viděl. Aragorn, Gimli, hobiti i Legolas nebojovali jen o holý život. Ale taky za Froda a Sama. A chudáka Boromir. A za všechny hobity, elfy, trpaslíky a lidi. Za všechny, které kdy jednou spoutá prsten závislosti a nebudou si vědět rady. Vracím se do zahrady, která přežila jen díky těm nejmenším z nejmenších. Díky tomu, že každý z nich splnil svůj úkol. Věřím, že se tu všichni jednou sejdeme. Teda, pánové, řeknu vám, to byla bitva, co? Tak já vám řeknu, že nebejt toho zatraceného kouzelníka, tak bychom tady... Tam kráčí slunce, když kouzelnice jsou znaveny tichem křídel mobilích. Dostává slunce, když můry brázdí od svící v naději, že uvidí jen svítání. Nad hlavou, pod tamou, o něco větší, než je málo, jsou orlů přítavou věc. Nad hlavou, blíž, než se původně zdálo, plameny svící, tak už nic, snad je hůl, pozdravuji, tam v kraji prapodivných stromů.